Teď se nestane. No aspoň, že počkal. No, že se tam neto. Děkuju. Ne, on se přetočil a oni ho nemůžou. Jak uklouzl za pozadní zubů, tak se přetočil. Se nedokážu vůbec představit, jak se řídí 16 střeží třeba. To je strašný. Určitě. Určitě, ale myslím, že od každého koně ti do ruky vede oprať. No, vlevý má dva provázy a pravý taky. Podívej na ně. A oni to mají všechno křížem dělaný. Aby když zatáhneš za pravou, tak aby každému koni vlastně si velila pravou a nejenom těm krajním.